jak byste provedli technickou stránku té konkurence třeba na DPHčku třeba. Že by státem bylo definovaný, co je to daň z DPHčka a pak ten v podstatě třeba Praha by se tam připařila dobře, nám budou stačit přirážka 2% a na Karviní, než je socialistická družba, tam by se řeklo, nám stačí jenom 15%, co už má jako Praha. Takže jakože by byla jedna definice DPHčka, nebo každá jurisdikce by měla svůj definice DPHčka. Nejsem si jistý, jestli u DPH to je zrovna inteligentní. Ta konkurence na těch malých územních celcích, protože už dneska v Evropské unii existuje to, že když se to přepravá ze státu do státu, tak se k tomu posílají ta reverse charge slova, že se to teda platí tam a ne tam, kde by se to mělo platit a tak dále. Ta DPH se vlastně platí furt na každém tom článku toho řetězu. Daň z obratu se platí jenom tam, kde se to prodá konkrétnímu zákazníkovi. A neplatí se, nebo nikdy se neplatila, když se to koupilo po telefonu nebo po internetu, protože ten prodejce ani nemůže vědět. Tam je, jako tam není jich 50 těch daní z obratu v té Americe, tam jich je tisíce. A ten prodejce, když to prodává někde ve městě Old Crazy Woman, nebo jak se jmenuje takový ty šílený názvy těch měst v Americe, když to prodává někomu do města do Santa Barbary, tak nemá tušení, jaká tam je daň, takže to nejde prostě, aby se při dálkových nákupech platila ta daň z obratu. Takže u té daně z obratu to jde, aby si každý městečko nastavil vlastní daň, protože když přijdete do krámu, tak ten člověk ví, zná ten svůj zákon, že prodává prostě z daně z obratu to takovou a takovou a nic dalšího nezajímá. Ty definice jsou ale různý, jo. Jak jsem říkal, na hotový jídla ve spoustě států je vyšší daň z obratu než na to, co si koupíte v supermarketu, protože si můžou přirazit, protože ta vaše poptávka v tu chvíli není tak elastická, jak říká vám ekonomové, a vy prostě ochotně zaplatíte tu vyšší daň. Na léky jsou jiný daně než ve spoustě států než na jako neléky. Jo. Ty definice se různí. Třeba já jsem zkoumal účtenku z Dunkin & Donuts a v Marylandu, jako nevím, jak to možný, neskoumal jsem to nějak dál ty zákony, ale nenapočítal mi žádnou daň z obratu na tu koblihu, jenom na kafe. Ale když jsem si to koupil ve Washingtonu, tak jsem tam měl mít tu daň z obratu na oboje. Takže jako ty definice se můžou v případě tý daň z obratu lišit asi bez problémů celkem. V případě toho DPH, který se musí vybírat na každém tom článku, se by to muselo být jednotnější a bylo by si teda mnohem víc práce. Proto je lepší teda pro nás uvažovat o té konkurenci v rámci té daně z příjmu.